Dáme si tady... nějaký normální úhel terénu. Pokud se to podaří. Tak to dáme tady. Takhle. Tady ještě taky kousek. A stanovíme si nějakou výšku. Což by mohla být klidně... No ono bylo nejlepší, aby to bylo, počkej, já to na ferovku udělám, ať to je stejně vysoko jako tohle. Jo, já to udělám takhle. Stejně vysoko jako tohle, ale trošku to tady, ale tady to dáme trošku jakože, že to trochu snížíme, aby to bylo jako ze šikma. Mně se nám to úplně vyjde. Ale zkusíme to. Co to je za zeď? To jsem ještě nikdy neviděl v žádném městě. Ono to bude zeď podél té dálnice. Ono to je v podstatě jako... jako... Ještě tady to budeme se teda snížit ještě. Já tam dorovnám pak terén, že ono to nebude jako zeď. Jako zeď, ale ono to bude zeď jako... podél toho terénu víceméně. Ok, dali bychom to takhle. Jo, tohle by šlo a ten náš hlavní bod, tak ten sedí s touhle výškou. OK. A teďka bychom mohli všechno už dát. Takhle. To máme všechno teda, počkej, já to vlastně můžu označit hromadně, co? Když abych si tam nedodělal tu silnici. Tyhle, může se to prosím udělat takhle, dobrý, děkuju. Tak. To zní zakázka, na kterou se akorát napakují politici. Na to se rozhodně nikdo nezapakoval. Nenapakoval, ani omylem. No. Já bych ty body mohl označit hromadně, jo, ale... ono by jsem si pak poznačoval možná i ty dole, tak jsem to chtěl... trošku označit a tadyhle musíme to ale trošku jako přisunout nějak rozumně k tomu, že bude klasický problém, protože ono se to bude chtít bránit tomu, kdyby to aspoň neskákalo takhle divně, co pak dělá hrozně blbě. Tak. Kolko se to prodražilo? Určitě se nic nijak neprodražilo. Máme pořád 3 miliony, to je v pohodě. To je pořád ještě v pohodě, doufám, že ty stromy jako zmizej. Snad. No tak. Kdo má stroje, když se to takhle pořád posouvá? Jak se tam máš trefit s tímhle? Protože ono to pořád posouvá a tím jak to posouvá, tak se to ještě posouvá víc, že jo? Dobrý. Brčínská zeď, můžeme to tak nazvat. Jo, ono s tím letím by se úplně skvěle i stavěly přehrady. Takže tady na to nenavážu nějak přehradu, no, to bohužel asi úplně ne, no. Obávám se. Tak, ještě kousíček. Tuhle. Hodně těsně. Možná to tam nevíde skrz ty svodidla někde. 4 hodiny ukládání, dobrý.
No. Jsem chtěl stavět metro a najednou stavím zeď, jak se to stalo. Těžko říci. Tak blbý je, že ono se určitě jako změnila i výška toho, ne? Jak jsem to, no samozřejmě. Nicméně jako tady, takhle je ta dálnice vyloženě podél stěny. Docela zajímavý. Je tam nějaký strom, co tam trčí, to ne? Vůbec neskouší stromé. Tak. Budeme to tady muset doladit. Mě by zajímalo, kdybych smazal ty body některý, tak to by mělo teoreticky mohlo u toho ono. Víte co? Já si ty body prostě vyberu hromadně. To jsem měl udělat už na začátku. Aspoň nebudou problémy se záplavama, kdyby náhodou. Tady teda není moc asi ani takový riziko, ale co měl zaplý katastrofy, byla tam tsunami, tak asi by ani tak to nebyl problém, ale kdyby náhodou byl, tak by to bylo v pohodě. Že tady už tohle ne. To nechci, počkej. Může se prosím označit tenhle ten bod. Já musím kliknout na jeden konkrétní, dobrý, tady. Tak, ok, super. Dobrý, tak, teď je to všechno stejně vysoko. A na tohle doufám teda, že se to podaří, co se týká toho terénu. A ještě to bude potom asi tam pokračovat dál, ale zkusíme, to určitě nebude stát strašně moc peněz. Rozhodně ne. Jo, počkej, ještě musíme udělat jednu věc a to udělám radši rovnou teďka. To je odolné i vůči tornádu, přesně to, tohle to odolá úplně všemu. Úplně proti všemu to zvládne. Odolávat. Tak mi budeme muset počkat. Ok, to se budeme muset dát. Takhle trochu níž. Tady teda úplně nevím, ale taký zvláštní vlnky furt. Tak možná víš to. Kdyby mě to aspoň neposunul vždycky kameru, tak by to docela pomohlo jako. Je co kdyby opravdu ty body smazal tyhle. Já to zkusím. Doufám, že se to tím dodělá. Ne, určitě nedodělá, hele. Protože ono by to pak mohlo být zase vyrovnaný, jak u toho metra, že jo. No jasný, to bude super. No jasně, a teď je to krásně to, akorát tady teda je takový menší problém, ale to už se pořeší. Ono jde o to, že se srovná ta výška. Tak na to jde trošku skrz tu dálnici, ale tak to už není problém tam znova ten bod přidat, že jo? A on bude už v té optimální výšce, aby to bylo pozvolný stoupání. Teda možná. Zabije neprovod váhu ideálněji. Tak plus, jo dobrý. OK. Jo, to bude dobrý takhle. Tak. Teď důležitá součást toho, která doufám, že bude fungovat, jak si představuju. A toť ta, že poberem ten terén. No, můžem vlastně vzít takhle tu výšku. A teď je otázkou, jestli to zvládneme jako dobře na to napojit, aniž bychom to tady všude rozbili. A no, jako měli teoreticky. Vypadá to, že ano.
Jo, otázka, jestli to bude správně vysoký, aby to jako vycházelo dobře. Vyjde to? No jako mohlo by, ale... Ale co je? Takhle. Jo, super. Ne všude se tomu hned chce, ale to se nějak pořeší. Tak, když nám to tam nevyletí úplně kdo ví kam, ten terén, tak by to mohlo vyjít docela pěkně. Jo, ale tady už to takhle samozřejmě nepůjde, tady už to bude muset dělat trošku teda jinak, ale... Myslím, se nám tím ten prostor tady trošku rozšíří. Takže kdybychom chtěli přidat tady nějaký obchody, tak můžeme. A bude to vypadat docela zajímavě, jako. Počkej, proč to tady není stejně to? Počkej, to by mělo vyjít hezky, ne? Nebo ne, ono to možná není úplně přesně všechno stejně vysoký, ale to nevadí. To už bude jenom menší rozdíl v tom terénu. Když tak. Aspoň v to věřím teda. Mně se hrozně líbí, jak díky těm modům můžete prostě fakt udělat... Doufám, že tady nedodělal terén, ne, vypadá to v pohodě. Tohle věc to jde normálně použít jenom na to nábřeží a ještě blbě. Vyskává, jak to vypadá bez toho, jo, to je docela cool. To je docela fajn, počkej, tady je strom. Jsme tam zabetonovali strom omylem, dobrý, vyřešeno. Jako musí být zajímavý ten pohled, no tak když takhle jedeš a tady je vedle tebe takhle stěna, ta textura je tam trošku zvláštně roztažená. Ale to je detail. To je malý detail. Napadla mě jedna věc, ale nevím, jestli to bude fungovat, ale zkusíme to. Počkej, kde to je? Tady. To bylo tohle? Jo, aha, to by muselo jít vůbec vybrat něco, takže asi ne. Ok, tak do toho radši hrabat nebudem, tak já jsem si říkal, že by to šlo ještě nabarvit, ale tak to asi ne. Můžeme být rádi. Jo, a rovnou uděláme ještě tady k tomu terénu pár takových detailů. Tadyhle, ať se nám to trošku jako zarovná, no, dobrý. Tady se to taky asi zvládne nějak takhle, ne? Aspoň doufám. Jo, super. Sranda bude teda jako dorovnat ten terén tady, protože my tady budeme muset udělat takovýhle schody. Já chci pořád používat zkratky z farmingu jako na úpravu terénu. A to úplně fungovat nebude, se obávám. Udělám takhle jako schody. A ono se takhle jako postupně dorovná. Jestli se nám povede udělat ten terén úplně stejně ze šikmenej, to se nejsem úplně jistý, ale třeba jo. Zkusit se to musí. Tak se to docela dařilo, pak už tolik ne, ale počkej, já tady zkusím prvně hlavně zarovnat tohle. Tak. Takhle. A tady bych ten terén nechal schválně. Když už. OK. Jo, dobré. Jako je to sice velká taková jako betonová stěna. Ale zase to vypadá, zase to působí hezky monstrózně. A uvažuju, že tam něco přidáme na tu stěnu, aby nebyla tak prázdná. Buď to, že bychom udělali třeba jako... Nad tím jako ještě silnici. to zní skvěle. Jako podél té stěny. A nebo ještě případně něco dalšího potom.
Ale to se když tak nějak ještě vymyslí. Ty vole, kdybychom zvládli udělat jako něco ve stylu, že by se částečně zakryla ta silnice, ale to by teda bylo docela asi problém. Že by tady bylo něco jako takhle přesto, ale to teda vůbec nevím, jestli tady něco takového je. To ani nevím, jako co bychom tam takhle dávali, no. Nějaký sloupy takhle. To si úplně nehádám. A vyřešeno. Lampy tyhle si tam dáme. Bagr tady můžeme hodit. Možná tak. To nějaký sloupy, ale to není úplně dostatečný, to je muselo něco fakt jako monstrózního úplně. Ale jsou tady třeba, no ne, že bych to tady použil, ale jakože těch věcí zajímavých, co se dá použít, je tady docela hodně. Jo, tady jsou třeba schodiště takhle a všechno, tyjo, to jako kdyby si fakt člověk s tím chtěl uvěhrat úplně do detailů, tak no. Nějaký billboard na tu stěnu, nebo no. Protože tady tolik těch typů moskvičů, to kolik je tam typů. No, nebo tohle je taky varianta. Tyvo, ono by to možná nebylo úplně tak marný strašně. Tam dáme skálu a přesto a bude to, že jo. Vyřešeno. Ono je blbý, že nevím, jestli se tam vůbec povede, počkej. Tady jsou nějaký billboardy. To se nejsem úplně jistý, jestli se takhle jako podaří, no. Musel být nějaký opravdu jako obrovský billboard. No, tady jsou trošku větší, ale ono to nepůjde dát úplně na tu stěnu, podle mě, no. To půjde dát tak jakože tady, ale... No, to právě tam asi moc nepůjde. Nějak by to možná šlo, no. Jo, to jsou jako už random billboardy. Co tady dělá s... WTF, tam je reklama na City Skylines 2, to ani nevím, že tam, že ve hře je. To bych tam dal, ale... Počkej, dá se přes tohle? To nějak šu... A, to počkej, tak takhle by to možná šlo. To odjelo. Jo, tak úplně tak moc ne, ale počkej, když se to zvedne. A, počkej, to by to šlo možná. To je fakt bobrovský billboard. No, to je pecka, že jo. Kdybych to mohl ještě nějak jako otočit. A, jde to. Ty vole, bylo by super, kdyby to šlo naklopit i jako to, ale to asi úplně ne, no. Ty digitální billboardy jsou i v Eurotracku. Záleží, co myslíš. Jakože ty, co jsou i v ATSku, ty, co se tam měnějí, jako se tam někdo normálně zaplatí reklamu. Ale jo, to tam, jako nesedí to tam úplně, ale to je hrozně užitečný billboard tohle. Myslím, že v Eurotracku to není, že to je jenom v ATSku. To je dobrá reklama podle mě tohle. Hrozně účinná. Hlavně jedeš tady na, a to ani nepřečteš, co tam je napsaný, hlavně se nebudu žívat takhle nahoru, to je... Třeba nejlepší reklama, co může být. Opravdu pecka. Nebo tak počkej, nebo nějaký lampy nebo něco. Dám tam větr, no jasně, větrný elektrárny bych tam dal, to zní dobře. Když už.
Sure. Když to nejsou úplně lampy, co by se tady hodili. Letadlo tady dáme. Tyve, to by se tam s tím pozicovali 4 dny, já jsem chtěl stavit hlavně to metro. Jo, dobrý, já jdu radši stavit to metro. Ať to jako stihneme vůbec. Tady zabývám tímhle. A tady jsou nějaké lampy, že já bych se s tím pozicoval 400 let, abych to pokryl celý. No, zatím nechám ten jeden billboard a bude no. A uvidíme. Já jsem to teda chtěl původně udělat jako, že až tady na tu stranu. Tak ono by to šlo jako docela no. Jo, já vím, že mi to, doufám, že mi to potom jako, protože třeba když to odám, tak je to zobrazení takhle, doufám, že se to potom nerozbije jak ta druhá stěna. Snad ne. Snad ne. No ale já, ať to vypadá teda nějak normálně, já budu to muset dokončit. Protože ono to jinak to... Aspoň bych na to mohl nějak upravit, aby ten tvar nevypadal tak pochybně. Předem znova upozorňuji na to, že to nebyl plán. Tak počkat. A kdybych to dal... Tak já to dám takhle. Pak to dáme prostě tady. Tak toto určitě zachrání celý, že jo? Jak jinak? Jak jinak? Děkuji moc Martinovi za 4. měsíc resap. Vítám a děkuji. Takhle zkusíme tady, jo, budeme muset tu výšku teď nějak dorovnat. My jsme skončili tady. No já radši vezmu tenhle bod. To zkusím vybrat tímhle, to se povede, ne? Jo a počkej, oni se o tom budou chtít dát ty stromy do toho. Ok, tak počkej, tak dáme... Dáme jenom to, nemusím, doufám ještě, ne, dobrý, to se neřeší. A jo, tak oni se tam dá teoreticky, ale počkej, já chci dát jenom notes. A když to teoreticky teď vyberem šikovně... Jenom nesmíme omylem vybrat tu dálnici, ale tak tady by se to mohlo už zvládnout, ne? Protože to nevybíráme 4 dny. Proč to tady je na druhé straně? Jo, tak tady už to začne dělat voloviny. Ono jak to neví, na kterou stranu. On ten problém je, když ten terén je jakoby na té opačné straně jakoby níž. Ty vole, tak tady to nechci. Ne! Super, pecka, to jsem fakt rád. Tak znova. Teď už se nejsem tak jistý, že jsem se tak ušetřil tím práci. Jsem možná mohl použít ještě nějaký jiný nástroj tam na to. A dobrý, to se zvládne. OK. A... Čekat. Teď bychom to dali na stejnou výšku. Jako tohle, tak. Jo, a ty se nám to celý upravilo. Akorát tohle je trošku pochybný, ale možná když tam upravíme ten terén, tak se to jako zpamatuje, teda aspoň doufám. OK. Tadyhle ještě se... Jo, a tady to když tak můžeme už trošku dát snížený, když tak. Tady dám, že chcem všechno kopírovat, i když to se to stejně teď nepoužije, ale dejme tomu. Co? Tak. Takhle. Já to tady dám takhle snížit. Snížit sem. Dobře, tak třeba sem. A možná bychom zrovna mohli udělat opět to stejný. Jako jsme udělali na té opačné straně, což by znamenalo, že tyto body zahodíme, ať to dá nějak pozvolný klesání. Jo, super. A tadyhle bychom upravili zase terén, což bude stát zase další. Ale dobrý, zatím nám to zase tak moc peněz neubralo, tak třeba to bude v pohodě. Jirko, dobrou, dobrou. Tak, já radši vezmu tu stejnou výšku, co jsme používali tady všude. Si to pak nemyslí nějaký blbosti.
OK, v pohodě. Snad. Jo, to bude dobrý, ale... Tady to takhle opět dorovnám. Počkej, jo, tady už to aspoň nedělá ty blbosti. Jo, počkej, to bylo tady na tom místě. Počkej, schválně se to opraví samo. A se tím nejsem jistý. Co to? Že to prosím se napojit. To nebyl žádné peníze. Jo, ona tam asi uprava, za úpravu terénu se asi nestrává, tak dobrý. Proč to dělá tady tyhle ty voloviny? Tam to nechci. To ješ docela dobrý, počkej. A zvýším ten, teda já trošku zvětším ten nástroj. Musíme prostě zaplnit tohle všechno, dám to prostě na max. Tam to dělá trošku neplechu. Dobrý, já to pak když tak přebořím a udělám to tam znova. Tak, tady to potřebujeme hlavně zadělat, tady ten kráter. A ono se to tam tím dorovná, ne? Teda aspoň doufám. To dělá strašný blbosti na tom místě. Tady to radši zmenšíme. Tak. Té díry dej vodu, taky možnost. Vodní příkop rovnou. S tou uděláme rovnou pevnost. Nějakou kompletní. A už to docela pevnost je to město teda teď momentálně, nebo tahle ta čtvrť. Když to tak vidím. Tak. Jo, tady by to chtělo trošku uhladit. Já chtěl dát zase M-ko, N-ko, aby se to jakože dorovnalo. Super. Když tady... Co to chce? Ne, tak tohle je teda nejhorší, ale počkej. To nechcem takhle moc změkšovat, to ne, ty vole. Chci dělat nějaký velký park, ten už tam je. Budeme muset tohle postavit znova takhle. Takže by to mělo se jako teoreticky dorovnat dobře, ne? Jo, akorát tady to trošku dělá blbosti, ale... To je detail. Počkej, jak bych to udělal... Dobře, jinak. Snížíme citlivost, to je první věc. A uděláme tady prostě takhle, ne? A teď to jakože změkšíme, ale jakože takhle, tímhle směrem. Ono se to tím jakože nezachrání vůbec, protože to bude úplně ještě víc v háji, super. Dobře, tak ještě dáme takhle. Samozřejmě, že to budu muset v tomto místě jako zbořit a udělat znova, protože ono to jinak neudělá normálně. Ty vole, ale to je taky způsob, jak tady udělat úplně skálu, jakože. Jak on ten terén zůstal. Tak je to taky zajímavý. Aham. Zkusím to jenom jakože prostě postavit. Jo, až na tohle. Tam zkouší tohle sto. Ok, jo, tak počkej, já to udělám tak, že... Já to jakože změkším. Jakože takhle, aby se to jako zabralo na tuhle stranu. Jo, akorát to teda vlastně nevím, jestli byl úplně dobrý nápad, ale... No, dejme tomu, no. No, tyhle ty obloučky jsem tam právě nechtěl, no. To bych musel leda udělat to, že...
Tady udělám takhle. Jo, takhle bych to mohl udělat, no. Možná to pak bude muset trošku zachránit nahoře, ale OK, dobře, tak to uděláme. Tímhle s tím způsobem, bude se to muset teda... tam dorovnat malinko, ale jako, jo, to by asi mohlo se takhle zachránit možná. Dejme tomu. Nějak tady není takovýhle bordel. Tak. OK, tady to může být takhle, no a pak se to nějak srovná, teda aspoň. To představuju. Takhle. Teď se to možná tímhle dorovnáváním jako úplně dodělá, ale třeba ne. Věřím tomu, že ne, jenom to musíme udělat opatrně. No, to bych chtěl zase dělat trošku jinak, ale... no, jako dobrý, no, jako není se tam aspoň ty vlnky divný tam ty. Akorát to musíme tady ještě nahoře srovnat, ale to už by snad problém být. Aspoň doufám neměl. Jenom nesmíme jít moc ke kraji a... to se málem stalo, ale dobrý, už se to zachránilo. OK. Dobrý, radši bych na to dál nehrabal. OK, je to trošku jinak, než to bylo, ale dobrý. Tak. No, neříkám, že tam ten tvar v tom není pořád vidět, ale je to lepší, než když to bylo i terén, jako no. Aspoň, že tak. Dobrý, že se nám rozšířil aspoň trošku prostor, takže se dají vybudovat baráky tady, kde budeš doslova jako mít pod sebou je takovouhle brutální jámu, která je vysoká, nevím jak dlouho, jak moc radši. Nicméně tady nám vede právě tunel toho metra. A to radši udělám přes ten nástroj. Tady ten, to bych docela rád jako dostavil to metro. Takže to postavíme tady. Asi to bude chtít si naplánovat ty zastávky, když možná bychom mohli to udělat prvně. Ještě nejsou ty. Kde jsou ty nástroje, halo? Už se není vidět u kolejí. Jo, teď už to tam je, WTF. I takhle to tam, čo? Jo, dobrý, ono se to musí jakože znovu rozkliknout, aby to tam bylo vidět, OK. Tak, tohle teď radši vypnem. To neudělá nějaký moc blbosti. A dali bychom... no, možná tady postavíme prostě zase tunel. Jenom bych docela rád, aby to jako napojilo se na to, jakože aby to pochopilo, že to má být jako pokračování. Jo, pochopilo to, dobrý. Ok, v pohodě. No a ten tunel, počkej, ale on bude muset být trošku asi zatočeně, co? Že on měl ústit tady. Nechce třeba jako... čo to? Já to chci zbrnit, ty vole, dobrý. Tak. Někdy se s tím člověk musí trošku dohádat, ale... jinak je to opravdu fakt super, no. Tak. OK, tak já to teda v tom případě udělám... lehce zaobleně. Že by to teda vedlo... no, bude to bude muset vést trošku takhle. Ten tunel. A pak povede jakože sem. Někam tady.
Tak, možná si říkáte, že WTF, co to je za tunel. Ale to bude hned jako za chvilku jasný určitě. Že takhle samozřejmě ten tunel nebude, to by nebylo úplně inteligentní. Ale právě se mi líbí na tom, že se to prostě takhle nastřelíte ten tvar a potom toto. A potom to prostě člověk dorovná, že jo. Já bych prvně zkusil udělat prostě kompletně stejnou výšku. Pokud to půjde. Takhle. Což nejde, protože samozřejmě tady už ten terén moc jako nevleze. Plus tady to taky úplně nesedí. Ale tak tady to můžeme šoupnout. Ne, kamo tady zase tato blbost. Můžete mi vysvětlit, proč se dělá takový volovený. A počkej, tak teoreticky. Mám plán. Co když? Tohle zbořím. A udělám prvně teda. Možná je problém ten, že dělám rovnou jako z tunelu most. Ono to je sice fajn. Jo, až na to, že to asi nikdy neudělá jako to. Jo, takhle. Tady dělají tyhle blbosti, to tam nikdo nechtěl. Všem si, jestli to někdy staví úplně co chce. Jakoby jo. Aha, koukám, že to ten problém neřeší. Co když bych to teda jakože předělal na tohle, jo, to ani nejde. Aha, to jenom udělalo, jo, tak to nic. Proč to vůbec šouplo takhle celý, to vůbec... WTF? Jo, počkej, já to můžu vyloženě... Jo, takhle je ten druhý typ. What the fuck? Ok, tak já tam dám ten druhý typ. Tady se to ale nějak nenapojuje úplně. Jo, a tohle asi, ale já to můžu upgradit aspoň, co je dobrý. Ok. To můžu upgradit jakože na most. Teda tady z mostu už to nemůžu upgradenout zpátky, WTF, nevím. No, tady se to sice úplně nepropojuje, ale snad tam ty metra pojedou, jako. Snad to tam nějak dojede. A já nechci mosty. Tak. Aspoň to je takový zajímavější most, no. Tak, a co jsem chtěl udělat? Jo, tak je tady normálně takhle napojení. Aby to bylo na zemi. No, ale můžete mi vysvětlit, proč tam zase... Tadhle ta podivnost. A to je takhle alternativní. No tak počkej, to je hned jiná. Počkej, alternate design. Jestli to můžeme takhle kdykoliv si potom dát, tak to je úplně super. Tak to dáme, alternate design jenom na nějakém místě třeba. Jakože jenom tak, no tak to bude super, to dáme. Mně se hrozně líbí, že si pak člověk může jako lehce třeba vyvýšit ten most a udělat to jako takový oblouček, co byste taky normálně dělali strašně složitě. To jsme taky předtím někde dělali. Tak, teď jenom doufám, že bude na zemi.
Kamo. Dobře. Stavíme to takhle. Super, to jsem chtěl. Tady to teda trošku kratší, ale to se vymyslí. Tak, tohle dáme stejně vysoko jako tohle. Do toho bych tohle asi trošku posunul. Posunul, dobrý. A dobrý, já posunu, počkej, tohle posunem. Tohle taky posunem. Nám to vychází tam hezky, samozřejmě to dáme do stejné výšky. Tohle dáme taky do stejné výšky. A tady z toho nám začne vznikat už ten tunel. Slibovaný, který teď už nevím, jestli jsem vybombardoval, nebo jestli to tam je celý. Jo, ten tam zůstal vlastně. Aspoň částečně. Jo, až na to, že to tady vůbec nevychází, ale to nevadí, počkej, tak co když? Co když? To zbořím. Tady to, tak to udělám možná to samý, co to, ale tak máme tam ten druhý typ, tak to vlastně by nemělo vadit. Takže to prostě jenom propojím a hotovo, ne? Na to, že to absolutně, jako tady se to navázalo, to je fajn, akorát bude trošku problém asi. Tak, to spojí dohromady. By to reálně jako se propojilo. Jo, dobrý. Nevěřím, ono se to možná jako i propojilo. Jo, teď už to začíná vypadat tak nějak k světu. A tady bychom teď akorát udělali ještě, počkej, tak to můžeme mít tady. Tak a to dáme ty stejné vejšky. Nevím, jestli se to stalo. Asi jo. A ještě jsem nedával tohle. Ono to teda jako nepůjde takhle dát, ale já to tak prozatím dám. Jo, a teď uděláme hlavně to, že já tohle snížím tak, jak bychom to chtěli mít prostě. Což je to, což je jako tak nějak tadyhle. Tam počítá jako rezervu na ty lodě a tak, ale když to dáme někde do téhle výšky, tak to bude snad dobrý. No, trošku níž, ale on je tam zase svah. Já to pak stejně budu dorovnávat vlastně, když tak to ani nemusíme teďka mít nutně srovnaný. Takhle. A teď kdybychom si zase tady poladili tyhle ty body, pokud to půjde. Jo, počkej, to bylo v underground modu takhle vlastně. Tak, teď si tady removneme jenom tyhle ty body. To teda jako je taky zase pozvolný stoupání. Jo, tak takhle. Super. A tady odsaď bychom, proč tam je silnice, nebo co to se tam dalo? Jo, ono to jen takhle je tam jako jasně v pohodě. Asi to bude muset být ještě trošku níž možná, ale uvidíme. To
To je zase vyznačení takhle divně. Jo, už není. Ukládání, dobrý. Asi to bude muset být ještě trošku níž, ale to uvidíme. Toť se uvidí. Tak, tady bychom dali rovně. Most tady. A z toho se bude pokračovat tunelem. Nějak do podzemí, logicky. Takhle. Tak, teď bude sranda to srovnat. Hlavně je otázkou, jestli to tady, ale jo, to vyjde, akorát se to budeme muset jako dorovnat. Možná to za, jo, počkej, já vím, jak to udělám, aby nám to vyšlo. Protože ono to potřebuje trošku víc prostoru na ten sjezd, tak to zabočí pod ty koleje, že jo. Takže bychom tadyhle. To dali takhle. Takhle. Teď bude zajímavý to teda jako pozorovat, ale toto bychom dali. Wow. Pěknej se šup. Takhle. Ale trošku níž. Já to zatím dám takhle. Ale budeme to muset dorovnat. Ono to bude muset celý snížit hlavně. Jak to tak vidím? Počkej, tady ještě nějaký bod. Je tak zkroucený. Co má být tohle? Co to je tohle? Krásný. To je pod... Počkej, co ty koleje tam? Aha, počkej, tak... Trošku pochybný. Dobrý, co kdybych ten bot, když to zase udělal volumen, dobrý, já to tady radši promažu. Aha, ona tam byla nějaká blbost udělaná. Něco tam nevyšlo evidentně. Jo, já musím vypnout tohle hlavně. Jo, otázku, jestli to půjde. Dobrý, tak to musím zapnout, jenom to musím postavit nějak jako rozumně. Tak, super. Teď se to propojilo. A budeme jenom muset... No, já to dám ručně, to dorovnám jako tu výšku. Jak to vypadá? Tady. Jo, tak tady to snížíme prostě, jak to půjde, aby to neprosvítalo. Tak. To znamená, že mi budeme muset dát určitě níž i tohle. Takže to dáme tak nízko, aby to jako bylo nějak normální. OK. Já to dám víceméně asi na stejnou výšku jako... Je ten tunel možná, když to půjde? Jo, takže ještě trošičku níž. Budeme muset samozřejmě malinko to tady domyslet. Kdybych to dal na stejnou výšku, tak už to je docela nízko. Víš, možná by to nevadilo, anebo já to dám o malinko, víš. On to zatím dali takhle stejně vysoko. Tohle bychom dali zase takhle. Tady je to trošku sešup, ale komu to vadí. Ale nikdo, vypadá to, že se nikdo nestěžuje. Při pohodě, ono to reálně není zase tak rozdílný náklon určitý silnice, sice teda je to metro, ale
Že tak to bude částečně fungovat jako lanovka, to ničemu nevadí určitě. Ale takhle, my to můžeme jako o malinko zvýšit. Co kdybychom dali tady, počkej. Kdybychom to zvýšili malinko tady, bychom mohli udělat takový jako lehce. Jo, tak to jsem přesně nechtěl. Takhle. A mohli bychom tady udělat, pokud se nám to dovolí. To bychom... A. Co to? Já to dám takhle a ono se to... Dobrý no, pak super. A ono to už nejde vrátit zpátky, potom pecka, pecka. Jsem nadšen. Tak jsem to teda úplně nemyslel. Jsem to nechal přeplínat ty tunely omylem totiž. Ale to nevadí. Tady to propojíme. A alternate design bychom dali tady, mana mosty to máme, teď ho vypli a tady. Ale já bych to možná nechal celý. To je lepší. Asi jo, no. Tak a buď to necháme takhle už, no asi. Jako vyvyšovat už to nebudem, protože jako lodě by tam mohly proplout snad, doufám. Jako když jim to tam nastavím nějak úplně debilně, tak tam proplujou každopádně. Otázka, jestli tady bude byla nějaký lodě vůbec potřeba, to se vymyslí. To bude v pohodě, věřím tomu. Zas tak prudký to není. Velice v klídečku. Tak, tady bude muset trošku doupravit terén a hlavně teda bude muset doladit takový menší, jako menší drobnost. Nevím, jak to úplně jako vychází. Ale hádám, že... Počkej, když to dám trošku... Jo, to dám trošičku vejš, ale... Ono to docela dobře projde, no. Tak. Tak. Tady bych to propojil. To není takový divný dělík. A jak nám to vypadá? Ale dobrý, ale tady máme most takhle, krása. Tady se nám to propojuje, tady to vede pod železnici. A pod tou železnicí to je takhle stočený, aby se využil ten takhle svah a tam se to snižuje dolů už. Aby to bylo vyloženě v podzemí, v právní úrovni. Jsem předtím říkal, že by bylo zajímavý vést to metro jakože tady v tom vevnitř. Ale dělat to nebudem, protože ono by to asi nebylo moc dobrý a hlavně by se to dost blbě stavilo. A na některých těch místech, jako je tenhle most, by to moc nešlo udělat. Ale někdy tam něco třeba schováme do toho. Kdo ví. Nevím, jestli byla ta zeď úplně dobrý tah, ale jako je to zajímavý, no a necháme to tak už asi. A ten most je taky docela hezký, aspoň takový zelený, tak to vypadá aspoň tak trošku... Trošku lépe. No a teď by to chtělo rozvrhnout ty stanice. Já použiju asi prostě tuhle, protože to aspoň nezabírá 4 kilometry. A vzhledem k tomu, že jsme dělali takhle široký koleje, tak to udělám teda všude asi taky takhle. Jo, se dá nastavit i vyloženě délku, no je tam toho hodně k tomu nastavení, ale hloubku necháme, jak je asi a...
Snad to bude v pohodě. Tak, musíme nějak promyslet, kde ty stanice uděláme. No tak nějaká by byla... To by chtělo, aby jedna... No tak asi bychom mohli udělat jednu tadyhle. Já použiju ty místa, kde se pobořily ty baráky. Jo, já už vím, jak to uděláme. Hele, dáme... Možná sem? Ne, počkej, tady jsem říkal. Tady je, počkej, jaká to tam tady? Tady je zastávka. Tak to bude aspoň naproti hnedka. OK. To se využije rovnou. A tady bych udělal obdobně. Akorát nevím, jestli to úplně dát hnedka. Tady by to možná šlo, já se tady nechci úplně rozbít, ale my bychom to dali, jo, tady přesně. Bychom to dali tam, tam budou velice rádi, no počkej, ale to musí nějak ještě vést potom jako zase dolů a pod tou vodou. No, to by mohlo být malinko problém, ale... A nebo tak počkej, z druhé strany. To je možná zbytečně blízko už potom. Ne, tady už ona bude prostě jenom, když to je takový... A nebo to metro hodíme... Tam, ale ono je to možná dostačující tady. Akorát se říkám, že by bylo lepší, kdyby to metro bylo tady, ale tady už potom jako... Kdyby to bylo dobře, ale stočený, tak by to mělo vyjít. Ale tady je slepá, dáme jim to tady dovnitř bloku, to je skvělý nápad. Protože tady je takový vynechaný místo. Jo, možná by to bylo ale dobrý na to vypnout to, ne? To škoda, že to nemůžu dělat přes tohle. Root anarchy na to vypnout možná bude dobrý, jakože... Ne, že bychom úplně nutně museli, ale... Bude to asi takový jistější. Doufám, že jsem to tady nepostavil nějak pochybně tu první. Asi ne. Protože on by se mohl postavit skrz budovy, což asi úplně nechcem. No jako ideální by bylo... Kam to zvládli dostat sem. Tady je to jako hodně narvaný, no. Počkej, tady by to bylo super. Hele, možná poboříme jeden barák, ale já to tam zkusím postavit. Že tam nám to krásně navazuje, teda je trošku divný, že ty stanice jsou takhle blízko sebe. To nevím, jestli je úplně rozumný, ale já to tak zkusím dát a uvidíme, když tak ta, co z nich chce, se bude použít. To bude jaký experiment. Prostě ta stanice, která se bude méně používat, tak se prostě zboří. Když tak. No. A co tady teďka? Tady to bude lehce komplikovanější. Ale asi to dáme primárně jako na tu, k tý hlavní, no. Plus tam, kde jsou ty... různý stanice a tak, no. Tak možná tadyhle. Ok, tady dáme jakože na kraj k tý hlavní budově. Počkej, se budeme se zbořit, no tak se hold zboří budova jedna, to se nedá nic dělat. Čas nějakou budovu bude muset prostě nahradit metrem. Tak tady je jedna, já bych tu druhou dal někde tadyhle. Poblíž asi. Počkej, tady je to volný, tady by to mohlo, počkej, to tam vleze. Tyba, nevěřím tomu, že ty další baráky nekleknou, ale tak já to zkusím, no. Taky to chci vidět. To jsem zvědav teda, no. Hele, kdyby náhodou, tak tam pak přidáme ještě další linku, no.